Thank you.
všem sponzorům a všem lidem, co se na tomto mistrovství podíleli, ještě jednou velký potlesk pro ně. Děkujeme všem. No a jdem na to nejzajímavější, a to jsou výsledky. 14. místo se umístil skvělý závodník s nejlepším balonem, nejlepší posádkou a vším, a to jsem já. Zároveň mistr České republiky 2012 a zároveň obhájce loňského titulu je Mike Suchý. Ještě jednou děkuji všem a vzhůru na bar. Ты смотришь.